Utkání proti Ždírci nad Doubravou, které nakonec skončilo z pohledu Bedřichova 1-2 v krajském přeboru dorostu, hodnotí obránce a zároveň také brankář Štěpán Nečada. Štěpo, co se stalo? Tak v 5. minutě ovlivnil snad zápase nejvíc, když náš golman Vítek dostal červenou kartu a musel jsem jít chytat já z pozice stopera. Tak to pak taky vypadalo, i když asi goly nebyly moje, nebyla moje chyba. Každopádně hráli jsme v 10 a to ten zápas tady ovlivnilo. U té 5. minuty se chci zastavit, protože vaše situace speciálně na postu brankáře je svízelná, protože Matyáš, který by mohl naskočit, tak nemůže, protože je zraněný od domácího zápasu, má sádru, zatím to ještě nevypadá, že by mohl naskočit. Jak se tohle to vůbec bude řešit? Očekáváš, že budeš muset jakoby post golmana teďka plnit jeden, dva zápasy? To si myslím, že ne, že se to vyřeší buď mladšíma klukama, nebo se nějak, máme ještě jednoho golma, který s náma trénuje, ale myslím si, že já určitě chytat nebudu. Přece jen, ale ten zápas se nevyvíjel vůbec špatně, protože vy jste šli do vedení 1-0, ale pak asi byla v vozovkách smrtící ta branka těsně před koncem prvního poločasu. Položilo nás to, no. Byli jsme unavení už tady, už v tom prvním poločase všichni tahali nohy a pak to takhle veze se na nás celý. A pak vlastně přišel druhý poločas a vlastně rozhodující branka. Hosté vlastně nasadili tu taktiku, že stejně jako ostatní manšafty vesměs se nakopávali balony, nebyl to technický soupeř, který úplně nechtěl hrát fotbal a to vám přesně nevyhovovalo. No, nevyhovovalo nám to a ještě když jsme měli v 10 hrát, tak jsme nemohli zase tak kombinovat a už byl jak ten od toho prvního poločas, byli jsme prostě unavení a moc nám to nelepilo, hřiště je špatný, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Hřiště bylo pro oba manšafty stejný, ale nicméně těžký terén, jakoby bylo hodně vidět, že kloužete v těch soubojích, nebylo možnost se zapřít, jakoby vnímal si to i ty z pozice brankáře? Ano, párkrát, hlavně v tom prvním poločase, ještě když jsem na to nebyl zvyklý, tak jsem uklouz, nebo hnedka v první minutě, když se pískl začátek zápasu ještě z pozice stopera, tak jsem uklouznul hnedka při prvním obratu. Ještě se pojďme vrátit k tomu golmanskému postu. Ty už si to někdy v minulosti zažil, jakože bys šel do branky, nebo to byla tvoje premiéra? Jak jsi to vnímal? Já jsem pár let chytal, takže já jsem na to jakž tak ještě něco nezapomněl, ale nebyl jsem rád teda, že musím jít do brány. Jaký to bylo? Že člověk jako najednou z funkce stopera najednou může používat ruce. Bylo to v osvíku, nebo jsi to přijal tak nějak jako i z té minulosti, že jsi byl zvyklý? Nějak tak, z té minulosti jsem to přijal, ale bál jsem se toho. Každá pro mě střela z vápna smrděla. Štěpo, díky za rozhovor a ať se daří v dalších zápasech a ať přivezete venku lepší výsledek než teď tady doma. Děkuju, na shledanou.